Čau, hele, dneska jenom rychlý vyjádření, protože spousta z vás už se na to ptala a poznali to jakoby z Instagramu, poznali to z nějakých videí a tak dále a s Venice už spolu nejsme. Je to už prakticky měsíc, co spolu nejsme, nebo plus minus. A je to tak, jsme pořád v pohodě, jsme pořád kámoši, prostě staly se věci, se kterými nesouhlasila ona, staly se věci, kterými nesouhlasím já, to jsou prostě normální věci ve vztahu, které se prostě někdy stanou, které se občas dějou a já tohle natáčím hlavně kvůli tomu, aby bylo prostě v tomhle jasno, nechci dělat 18 videí o tom, jestli to prostě něco se změnilo, něco se nezměnilo, prostě takhle to je. Je to jediný video, nebudem dávat 14 videí, kde bude určitý procento pravdy, prostě tady dáme jedno. Bavil jsem se o tom i s Venice, že se takhle vyjádřím já, ona si řekne na Instagramu, samozřejmě já jí to video i ukážu předtím, než to dám ven, aby byla s tím OK, že prostě, no a prostě aby to bylo oboustranný. A tak, takže po podstatné věci. Nejsme spolu už přibližně měsíc, což spousta z vás asi poznala, nebo možná ne spousta, ale některý určitě minimálně podle zpráv na Instagramu, kdy Veňa už vlastně dlouho, jestli snad měsíc nebo něco takového, nebyla u mě na storíčku a prakticky jsme se jakoby vídali, ale bylo to čistě jakoby pracovní. A point toho úplně celého, možná si z tohohle něco odnesete i vy a možná ne, a možná máte úplně jiný příběh a uvidíte to úplně jinak a přijde vám to, co já říkám, úplná sračka a je to klidně možný, to se prostě může stát. Můj pohled na věc, můj pohled na život prostě a práce a vztah, hrozně těžko skloubitelná věc. A pro mě osobně na začátku prostě všechno super, ale moje chyba, můj nesmysl, že jsem jakoby Venice vlastně natáhl úplně do všeho, co já dělám. A jelikož je velmi šikovná a inteligentní, tak prostě to zvládla skvěle a já jsem byl rád, že mám prostě vedle sebe někoho, na koho můžu dát prostě část odpovědnosti, aby mi pomohl s věcma, který dělám. A na začátku to je hrozně samozřejmě super. Problém, nebo proč tohle říkám, tak je to primárně o tom, že v momentě, kdy s někým jako trávíte čas a zároveň i pracujete, tak je hrozně těžký oddělit ty dvě věci. Možná někdo z vás, kdo na to koukáte, tak to umíte, já vám gratuluju, jste šikovnější než já, bohužel já ne. A prostě už jsem i cítil, že není tam jako oboustranně vlastně jakoby to stejný a hlavně nebyl tam jakoby ten volný čas, protože prakticky vždycky, když jsme byli jakoby spolu poslední dobou, tak jsme řešili primárně jakoby práci, protože jsme oba prostě workaholici postižený. A to znamená, že nevím, příklad, šli jsme na náplavku, viděli jsme dobrý hodinu, kecáme off úplně jako mimo práce, pak vidíme jako píčovinu a říkáme, kurva, to by bylo super video. A já říkám, jo, to by bylo fakt dobrý. A už začínáme řešit to video, takže zase začínáme jako řešit vlastně non-stop jako práci. Což je třeba věc, do který já se jako úplně nechci dostat a nechci to mít úplně jako takhle nastavený. Takže to byl pro mě jakoby ten největší důvod a říkám to tady. Hele, pro mě je práce prostě hrozně důležitá, dělat věci pro vás, ale zároveň to dělám i pro sebe, protože mě to baví, chci mít nějaký vzpomínky. A zároveň chci, aby to bylo dobrý a bez Venice upřímně by prostě ty věci nebyly tak dobrý a teď teprve jsme se dostali i do lepšího work modu, díky tomu, že jsme to vyřešili, tak máme mnohem čistější hlavu, mnohem i líp se nám pracuje, protože už nemusíme řešit ty osobní věci a samozřejmě jako v každém vztahu prostě musí řešit nějaké věci, které nejsou úplně příjemné. Pak nemáš energii na to natáčení, takže jsem rád, že jsme tohle vyřešili a věřím, že i teďka pro vás to bude jako velký rozdíl minimálně co se týče jako aktivity a myslím si, že ale i kvality videí, že prostě ty věci budou lepší a už možná teďka postupně jste to začali cítit, že nejenom vydáváme víc, ale snažíme se prostě nad těma videama trávit víc času, víc to promyslet a aby to bylo kompletně prostě lepší. Takže
A hlavní, nebo takhle, jeden z hlavních důvodů je, že právě už prostě nemusíme řešit ty osobní věci, protože jak jsem říkal na začátku, je to už jakoby jde celý měsíc, takže tak, no, co k tomu říct, asi tohle jako nejdůležitější věc, chtěl jsem hlavně předejít tomu, že někdo by někoho disoval, někdo by se s někým hádal, mně není 15, abych se tady s někým dohadoval, Venice taky ne, je prostě chytrá, inteligentní, mám jí hrozně moc rád a prostě dřív nebo předtím jsme spolu byli prostě 6 let kamarádi a budu rád, když to zůstane stejně, ona to vidí taky stejně a dospěli jsme prostě k těmhle věcem společně, není to něco, co já bych si vymyslel, prostě došli jsme k tomu jakoby společně a no, co jsem ještě chtěl dodat. Jo, určitě Venice uvidíte dál ve videích, určitě spolu budeme dál pracovat, já si neumím představit, že bych našel jako někoho jiného, kdo by to po pracovní stránce prostě zvládl líp, zároveň mi to vyhovuje, prostě známe se dlouho, toleruje, jak kdy, ale toleruje i občas mé chování, který vždycky taky není dokonalý, co si budeme povídat. Nikdo není dokonalý. A asi tak, takže výsledek toho celého, nejsme spolu, budu rád, když to nebudete řešit, já fakt nechci dělat vůbec žádný další video, nechci to rozpitvávat, nechci to prostě někde rozebírat, odpovídat na nic odpovídat nebudu, nic rozebírat nebudu, tohle je jediný video, ve kterém se vlastně na to vyjádřím. Potom, jak tohle video vyjde, tak nahraju jenom instastorku, že nejsme spolu a že větší odpověď je v tomhle videu a decid, dál to jakoby řešit nechci. A pro mě osobně to ponaučení do některých věcí, které vím, že už chci dělat jinak. A to je možná ta část, kde jsem si říkal, že možná pro asi možná ne úplně pro vás, kdo netvoříte na sociální sítě, ale pro ty z vás, kteří tvoříte na sociální sítě, tak to může být možná rada, nebo chcete do budoucna tvořit, tak to může být pro vás možná rada, která vám pomůže. A možná ne, třeba to vidíte úplně jako jinak. Ale já třeba jsem se jako přesvědčil, že už nechci veřejný vztah. Určitě chci mít prostě klid, chci mít nějaký svoje soukromí, že když to nevypadá, tak prostě jsem introvert, který je extrovert, když je s kámošema a vy většinou vidíte jenom toho extroverta, protože jsem s kámošema, když natáčím. Ale reálně jinak prostě nejsem ten typ, co přijde a řekne, halo, jsem tady, potřebuji vaši pozornost. Já většinou jsem jako na kraji a říkám, hele, dělejte si, co chcete a prostě já jsem v klidu. Co jsem tím chtěl říct, tak je to, že ta pozornost ne vždycky je úplně jako nejlepší a až budu mít další vztah, tak to budete vědět, řeknu, že ho mám, ale 100% to nechci dávat veřejně, vůbec nechci to rozmazávat, nechci, abyste ani věděli, kdo to bude a já to beru jako ponaučení, že jsem zjistil to, co nějakým způsobem jakoby chci jinak a tohle je jedna z těch věcí, že si některé věci chci mít víc jako soukromí a tak to prostě je, takže příště asi jenom řeknu, jo, mám holku, ale nepotřebujete vědět, jak se jmenuje na Instagramu a nemusíme spolu točit videa a bla. Samozřejmě víte, jak to je, natočím tohle video a za 3 roky se stane úplně co jiného a pak s tou holkou budu točit, ale prostě asi jako jiným, nebo ne asi, ale úplně jiným způsobem, než jsem to dělal doteď, no, prostě pro mě je v tomhle inspirace třeba Vláďa, prostě s Vláďou se známe jako mega dobře a za mě to má on nastavený mnohem líp než já a zároveň i on byl jeden z lidí, se kterýma jsem to fakt řešil jako úplně nejvíc
a třeba jak to má nastavený on, tak se mi to líbí jako mnohem víc, jeho holka vidět ve videích, ale neřeší se, jako všichni ví, že mají holku, nebo všichni ví, že má holku a všichni ví, všichni, nebo občas je vidět ve videích, ale nemají to takhle na pracovní bázi a zároveň to samozřejmě není influencerka, nebo ani z ní nechce jako udělat influencerku a je to mnohem čistší a mnohem za mě lepší, takže v tomhle třeba pro mě jakoby vládě inspirace a tak no. Vlastně jenom abyste úplně ve zkratce pochopili, co jsem tím chtěl říct, tak jakože hele, nikdy neříkej nikdy, ale fakt v ideálním případě bych nechtěl jakoby chodit s influencerkou. Jakože ne na vztah. Obecně ten vztah nechci dávat veřejně a chci si rozdělit vztah a práci, takže bych nechtěl, aby moje holka pracovala v oboru. Tím myslím třeba i marketing a tak, takže nechci to nějak protahovat, hlavně buďte na mě všichni hodný, mám pořád hrozně moc rád, hlavně buďte na vesní hodně, já jí mám pořád hrozně moc rád a my pořád budeme spolu tvořit, my budeme pořád spolupracovat a i když ji třeba neuvidíte ve videu, tak na tom videu stejně bude mít podíl, protože ten shoutout si zaslouží. Zároveň je to trošku ty vole volubu říct, ale já jsem přesvědčený, že žádný beefy a dohry a podobný hovna my řešit nebudem a my dělat nebudem, že jsme dostatečně vyspělí a inteligentní na to, aby jsme si věci vyřešili v soukromí, protože je to naše věc, aby jsme to prostě netahali ven a neřešili tady tohle. Takže tak, vyjádření, ukončení. Když se mě někdo zeptá, jestli jsme spolu, já budu dělat jenom jednu jedinou věc, pošlu tohle video a tím to pro mě končí. Takže tak, díky za podporu. Doufám, že to i vy uvidíte a to, co jsem vám říkal na začátku, že prostě to, že se vyčistili ty vztahy a zaměřili jsme se víc na práci, tak bude na těch videích víc vidět. Mějte se fajn, buďte na sebe hodný.